Dobrý. Hej, mohli, zadu! Dozadu! Jdeme na hlavu! Pojďte jeden zpátky, hoši, jeden zpátky! Díku! Ještě co, mě ještě co? Dobrý. Takže je nějaká 14. minuta a vyrovnáváme, je to 1-1. A v 15. minutě soupeř snižuje gólem hráče Jirky Kostela na 1-1. Tak Bohdalice jen tak dál. Doufejme, že přidáme další.